Facebook! Počkej, s tebou! Jo, nejde! Táhne fest, co? Přijeli, tak ta muzika nebyla, jsem si odešli s řízkem do prdele. Rozmysli si, co říkáš, strejdo. Pozor, ty svině. Pozor, svině nebo. To jsem byl v obrazu. A bylo vidět na kapu. Ne, počkej, Martin možná ještě něco chytrýho řekne. To nevěčíš od začátku? Ne, jenom od té doby, co jsi začal mluvit. Taky expert, tohle kopí. To je Martinovo syn. Ne, Martinovo syn, jo. Proto jsem v podstatě přestal jezdit. Všichni to ví, jenom Martin moc jako neví. Já jsem místří kolekce přes kráví. Myslíš, že na Facebooku to taky budou slyšet? Jasný.